Hele, to, že dítě není schopný uchopit pravidla, respektovat je, řídit se jimi, tak může mít jako spoustu příčin, že jo? Nemusí na to být zralé věkem. Může to být dokonce i vaše vlastní vina. Třeba mu to 10krát předtím prošlo a najednou nemůže pochopit, proč to neprojde. Většinou zatím stojí právě deficilita rozvoje neuropsychické báze. Neuropsychická báze má 5 složek. Zrakové vnímání, sluchové vnímání, prostorové vnímání, serialitu a intermodalitu. Zrakové a sluchové vnímání, pozor, je něco úplně jiného než zrak a sluch. No a za dodržování pravidel zodpovídá právě ta serialita, která nám říká, když je něco, potom vždycky následuje něco jiného. První auto nastartuju, pak se rozjedu. Tohle, když udělám, budu pochválený. A serialita je něco, co se musí opravdu, nebo je složka, která se musí opravdu dobře rozvíjet a musí se opravdu s tím pracovat. Víš, co je klíčem k tomu, aby dítě dokázalo pochopit pravidlo jako nějaký stereotyp žádoucí? Vzít si různý kostky a skládat z nich vlaky, hady, kdy po modré kostce je vždycky žlutá, po žlutý je vždycky zelená a po zelený je vždycky modrá, pořád dokola. A pokud tvoje dítě nemá nějakou chorobu, že jo, psychické onemocnění, nějaký neurologické onemocnění, což se může stát, je 99,9% jistota, že bude si vědět rady s pravidly.